Krásné dobré ráno vám všem, kteří jste k nám přišli na Masarykovo náměstí v Uherském Hradišti. Já vás strašně moc vítám a jsem velice ráda, že je vás tady už od rána tolik. Dozněla nám znělka a to už od středy neznamená nic jiného, že znovu už po 26. začal Mezinárodní dětský folklorní festival Kunovské léto 2019. Už od středy právě, jak jsem řekla, k nám pomalu přijíždějí zahraniční soubory, které k nám přijeli letos například z Ruska, Turecka, Srbska, Slovenska a samozřejmě také přijíždějí soubory z různých koutů regionu Zlínského kraje. A přijíždějí s jedním hlavním cílem, aby vám ukázali svůj folklor, který tak milují, aby vám udělali radost, zpříjemnili právě tento týden, předposlední červnový týden, ale taky hlavně proto, aby si děti užili spoustu zážitků, navázali nové přátelství, na které můžou stavit třeba i v dospělosti a možná zažili i první lásky. A já pevně věřím, že takovou láskou je dětský folklorní festival Kunovské léto i pro vás a že si ho užíváte. Od čtvrtka začal opravdu nabitý program, který pokračuje i dnes a právě dneska máme program Pozvánka na festival. A je takovou jakousi předzvěstí toho, co bude nás čekat odpoledne v areálu Jízdy králů, kde proběhne hlavní soutěžní program, kde se právě děti představí se svými choreografiemi a budou soutěžit o to, kdo je v podstatě nejlepší, ale právě díky tomu, že děti vystupují a mají odvahu se před vás postavit a ukázat to, co se naučili, jsou nejlepší všichni. Záštitu nad festivalem převzal Antonín Staněk, ministr kultury České republiky, Jiří Čunek, hejtman Zlínského kraje a také Ivo Valenta, což je senátor a taky místní patron, kterého věřím moc dobře znáte. A nebudu hned na začátek zbytečně zdržovat dlouhými proslovy a chtěla bych přivítat prvního účinkující, který to sem do Hradiště neměl moc daleko, protože přijel z Buchlovic a jedná se o dětský folklorní soubor Děcka z Buchlovic, který bude doprovázet cymbálová muzika Džbánek. Dětský folklorní soubor Děcka z Buchlovic byl založen v roce 1976 u základní školy v Buchlovicích. V roce 2007 se stali zapsaným sdružením, jejímž hlavním cílem je děti utvrzovat ve folkloru, naučit je všechno to, co nám zbylo po předcích, tak, aby to mohli předávat dále. Ale také jejím důležitým cílem je navazovat mezi dětmi přátelství. A to nejen v souboru, ale samozřejmě i mezi ostatními soubory. A proto navázali dlouholeté přátelství se souborem Ina z Polska, kam velice často jezdí, a také se souborem Turiec z Martina, který tady dnes uvidíte tančit. Dětský folklorní soubor Děcka z Buchlovic často jezdí na Strážnici, každoročně vystupují tady na Kunovském létě a taky pravidelně jezdí na festival do Polska. Od roku 2017 je právě doprovází cymbálová muzika Džbánek a dnes odpoledne v tom hlavním soutěžním programu, který uvidíte v areálu Jízdy králů, se představí s pásmem Fašank. Takže přivítejme děcka z Buchlovic, které vede Lenka Rašticová, Taťána Vráželová, vedoucí muziky je Josef Macek a primášem je Václav Raštica. Je to tak? Je? Je to tak. Tak můžeme začít a já vám přeji příjemnou zábavu. Přišlo jaro do vsi. Dej si zima, dej si. Milá zima mezi náma, a v čem už je za horama. Hup, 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 já